Messieurs, mesdames, faites vos jeux, s'il vous plaît. Oui, oui. Dames et pánové, račte sázet. Pour moi, 28 paires et 15 impaires. Rouge. Peculiam. Quindecim. Miles. Čo sa tak dívate, že sádzam latinsky? Kdo vás to naučil? Pán farár. Prosím, pane barone. Messieurs, mesdames, račte další sázky. Numer zechcený, líbink. 30.000. Numer 16. Adicio decimiles. Přihazuji 10 000. Děkuji, pane. 50 000. Ricardo? Ano, pane? Vsaďte mi stejný obnos na zéro. Na nulu. A. 50 000 na zero. Rien va plus. Numero 1, rouge. Číslo 1, červená. Hmm. Ale bylo to opnírek, že? No. Česky se říká ofous, pane barone. Jo! Bank jsem nerozbil, eroticky jsem se nevyžil. Říkala mi prateta, prasinovče ruleta, je pro tebe cesta k jmění. Tak na každém banketu já hledal dívku ruletu, nebyla však k nalezení. Messieurs, mesdames, račte další sázky, prosím. Lichá 9. 5 000 na 23. 3 000. Na čtyřku. Pět set na šest. Noch 10.000. Dreißig tausend. Numero 22. Má ještě někdo zájem, vážení? 100 000 korun. Na číslo 13. Děkuji, pane. Poslední sázka, pánové. Rien va plus. Zero. Čili nula, pánové. Račte, prosím. Koňak, pane? Rychle, preboha. Prosím, pane. Pistole, pane. Nemáte nabito, pane? A to se musí? Ano, pane. Proč to nemáte v rychtíku? Anděl spásy, prosím. Láska je silnější než smrt. Pojď, miláčku.
priatelia mi hovoria. Juro, Ďuro. Už jak vysoko jsem klesla. Miláček, čo s tebou robím? A teď, když vidím ruletu, já vzpomenu na predetu.